situaci na cestě. Tam máš nějaký údej. Ale fakt to, tam ještě Ty se to za uši! mě spadla ušička na zkoušku. Nasukej to tam, ty žer. Pořádně mi se to... Ty to popadá, blbečko! Jdi si to ještě za uši. No padá ti to! Kdo to pak má nosy? Taky brindák, ne, ty jo. Taky stop. Bandy za Kučery. Já to ukážu Kučerovi, co jsme tady dělali. Už mám 4 hodinkový video. Já jenom minutu a půl. Minuta a půl taky. Já to natáčím od začátku, protože to tam nějakou ukážku, kterou distancuje to pekno. Hej kámo, já si vyfotím a dáš si to na profilovku. Zakroč pořádně prdělí. Takhle musíš jináčku, jak jsem ti to učila. Taky křovák, ne? Ještě mám ranec. Jsou to nervy, jestli do prdela, ne? Ale tam ne. To už vlastně jinak od paní jenom. Od tebe, ne? Ne, od Kučery. Oh. Dobrý, můžeš. Úplně to otoč. Tak natáčej, ne? Ty kameramani tady. Tady hlavní maskér, pan Duriš. Ne, asi taky to netočíme. Ukažte se mi, pane Duriš, pořádně. No, to si to popadáme. No to nevíš to, teďka. Jdeme na krejčátka. Co tak šumí? To je háčečkem. Teď jo, nedloubeš se v nose, já vím. Co ten tvůj kámen? Takže to si žil. Točíme kamínek. Kolik je jignáků? Ty půjdu tak 0,2. No. Plus minus. Kubo, kolik je? Umíš mluvit? Práve stáku. Díky za čas. Dobrý, pochopili jsme. Hodiny na písnerce, vemeš je a položíš je na zem. A ukradneš Pak dáme sluníčko a strčíš si ho do prdela. No, ale vy se to
tom, že ukazuješ 6, tak To je ukazuješ 12. Hodně vole, Kaj tady vole. Vole, nevidíš, že máš krčenou ruku, vole. Takhle bude. To bude na 2. Na 2. Ne, na 2. Pás, do mě ruku. Kurva, kam mi to skáš, kurva? Díry nemám. Ty říkal, že máš díry všude, ne? Koukej na to. Otoč se. Boj se. Máme tu zábavný pořad. Taky Grinch, ne? Kubo, zatancuj nám na tekno. A break? Nějakou. Zataň se nám na hlavě. Náhle běž dál, ať natočíme nohy. No. To musí na YouTube. Tak tohle půjde na sociální sítě. Asi. Dneska jdu po dlouhý době na Facebook. No, a jenom kvůli tomuhle. Vy máte úspěšky, ale... Já na to jebu. Facebook, YouTube, Twitter. Máme tady ČT4, ČT24, jedna a prima. Nějakou, já si to udělám video na YouTube, ty vole. Někdo ti píše. Ahoj, no. Křová. Hele. Teďka jsem pokrytej přední. Tomáš. Kapradin. Vypadá na celou kamečníka. Řekni, že mi to pak ukážu video. Maminka. To je nějaká mamina, podle mě. No. Já můžu s tím něco na zatancování. Zkus na tohle. A zahraj si na BVBčka. Screamujou. Chudák Andy. Asi. To nejde. Křovák zdraví. Dejme mi maštínu. Nechci. Oj. Nějakou padá to s tebe už velicháš. Tady o To už díl. Bude 11 minut, lol. Hej, šedivý ti kapradí, kámo. Usazně se Vaškovi. Asi. Odhazuje svoji masku. Už je to homo erectus. Homojňák. Už to začíná být jiný homo. Ne, ještě tam něco má. Už je to homosexuál. Něco má. A už je to homo sapiens sapiens. Vypadalo, jak kdyby se to veterinou sprděla, ty vole. Že bych šel dneska taky na Facebook. Otoč se, Kuba. Kuba, otoč se. Tak to už budou pornostánky. To jde na rad, stupňák. Uchylný zámu tady běhal po krstu. Teď přichází klinická kýva. Větší krásně. Vyčůvá. No to bude